ten dnešní den stojí za to žít. O Jiřím Arvédu Smíchovském jste už možná slyšel. Nemáme lepšího korunního svědka. Donutit někoho k přiznání není zas tak jednoduchý. Tohle už se přece jednou stalo. Víte, co je to deja vu? Časy se mění, lidé se mění, ale zápletka zůstává. Jste doktor Jiří Arvéd Smíchovský, odsouzený mimořádným lidovým soudem do životnímu těžkému žaláři? Ano. Lidi jako my se poznají po čichu. Inteligence je jako parfém. Víte, kolik lidí jsem dostal na šibenici? 49. Tohle už se přece jednou stalo. Víte, co je to deja vu? Věřím v satanu. Slíbil, že mi dá ocířek. A co za to chtěl? Duši. Jmenuji Ježíše Boha, syna našeho Boha. Zaklínám já, Jiří Arvéd Smíchovský. Mlčte! Já jsem jeden z nejinformovanějších lidí v téhle zemi. Všechny je má na svědomí. Smíchovský! Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý mít. Jen s konečem nepoužit. Časy se mění, lidé se mění, ale zápletka zůstává.